Uděláme podzimní nechty. Mega hezká barvička. Potřebuji ostříhat konečky. Ahoj všichni, vítám vás u mého oficiálně prvního vlogu. Upřímně sama nemůžu uvěřit tomu, že jsem se k tomu konečně dokopala, protože popravdě už bylo pár pokusů, který nespatřili světlo světa, tak uvidíme, jak to dopadne tady s tímhle vlogem. Každopádně, protože měli tvořit, tak jsem si řekla, že by bylo možná fajn tvořit něco osobitějšího a YouTube mi přijde jako skvělá platforma právě pro tohle, kde se můžeme trošku víc otevřít a možná se i trochu poznat. Zároveň jsem se rozhodla, že tohle video bude takový restart, vracení se sama k sobě. A opravdu nejsem úplně člověk, co by měl rád tohle podzimní, zimní, sichravý, tmavý počasí. Ale každý rok se s tím snažím pracovat a přijde mi, že je to lepší a lepší a na každém tom období se snažím najít něco hezkého. Každopádně léto bylo krásný, ale mega rozlítaný. Teď jsem se ještě vrátila z dovolený, takže už cítím, že je fakt potřeba a i se na to těším. Prostě vrátit se zpátky do své rutiny, do svých kolejí, začít se zase hezky vařit, péct a tak dále. Vy můžete být u toho se mnou. Každopádně jsem tu nová, tak na mě buďte prosím hodní, jak by řekla moje kamarádka Romča. Ahoj Romy. A popravdě ještě se trošku bojím a stydím, tak budu ráda za jakoukoliv zprávu, podporu nebo feedback, co bych mohla zlepšit a jak to celý posunout dál. Tak jo, tak pojďme na ten vlogísek. A v rámci glow upu a nalazení se na podzimní vlnu si uděláme podzimní nechty. Jinak nechty si dělám většinou sama, protože poslední dobou je mám celkem dost tvrdý, takže mi hezky rostou. A nejčastěji používám tyhle laky od Essie, který potom udělají takový gelový film a vypadají vlastně jako umělý gelový nechty. A vlastně mi pak ani často nikdo moc nevěří, že jsou ty nechty moje. A teďka jsem si nově pořídila hnědý lak, protože podzim. A nakonec je potřeba na to dát ten top coat neboli gel setter, díky kterým ten lak hezky zaskne, krásně zatvrdí, udělá to ten gelový film a pak ty nechty vlastně vydrží třeba týden. Takže jdeme na to. A takhle vypadá výsledek. Myslím si, že ta barva je mega hezká, mega podzimní. A tady doleču svůj prst, kde jsem byla seknuta nožem na 3 stehy. Už to bude příští týden dobré. Druhá ruka. Mega hezká barvička. Poručuji, a dokonce byl nějak ve slevě za 99 korun. Dobré ráno. Je sobota, 7 hodin ráno a já se zrovna chystám do fitka. Já jsem prostě odjakživa ranní ptáče a potřebuji dělat věci brzo ráno. A pokud prostě nejdu cvičit ráno, tak nejdu vůbec. A teďka bych si chtěla sezet nějaký režim, že budu chodit cvičit minimálně 4krát týdně, protože přes to léto to prostě nešlo. To vždycky tam do toho skočila nějaká akce, víkend a úplně mi to rozbilo všechny moje zažitý režimy a rutiny. A to si myslím, že je ten podzim super, že se může zase vrátit zpátky k sobě, jsi doma, nejsi tak rozlítaný, takže prostě máš prostor se věnovat svým aktivitám. Takže si myslím, že teď zase do toho pěkně hezky najedu a bude to pro mě zase automatika jako dřív. Jinak dávám si tam tady tohle BBčko od L'Orealu, který je super hezky kryje, zároveň je to krém a má to v sobě i nějaký SPF a řasinku a jdu. A ještě si trošku dokreslím obočí, kde mi chybí chloupky. S sebou si ještě beru svůj clear, protože jako pitíčko a zároveň takový snack a pádím. Tak já už jsem zpátky z fitka a rozhodně jakákoliv aktivita ráno je ta nejlepší možná věc, čím nastartovat den. Já doufám, že už nepolevíme a uděláme si z toho zase naši rutinu, nad kterou vůbec nemusíme přemýšlet. No a teďka už něco po 9. hodině, takže já už si jdu udělat jenom nějakou rychlou, lehkou snídani. Asi smutíčko, to jsem dlouho neměla, protože kolem 12. frčíme a vyzkoušet novou restauraci, která se teďka tady otevřela v Brně, takže spolu uděláme tasting, jestli to stojí za to. Mega dobré, mám tam kakao, voda, mlíko, trocha proteinu, banán, troška peanut butter powder, z kořice. A to je všechno. Doporučuji. Potřebuji ostříhat konečky, tak jsem si v DMku koupila kadeřnické nůžky a tenhle úkol dám svýmu muži, tak doufám, že to zmákne. Na tom přece není nic zkazit, každopádně kvůli tomuhle přece nebudu chodit ke kadeřnici.
Jakoby to obloučku to udělej, jo, takhle, jak kdyby. Ne takhle rovně, ale lehce do obloučku. Perfektní. Až jsme tady ten zub, ale dobrý. Jde. Dobrý, děkuju. Prosím. Dobrý je to. Dobrý to má. Já myslím, že docela dobrý. Teďka to musím rychle vyfoukat a už máme do půl hodiny namalovat se a letíme. Už máme jenom 5 minut, tak musím máknout. Tak. Takže teďka jedeme na oběd, ochutnat tu novou restauraci, která se otevřela tady v Brně, jmenuje se Sushi, mají to 3 šikovní týpci a bude to takový deku asijský menu, takže uvidíme, co to bude. Každopádně moc se těšíme, protože Asii máme nejradši. Tak sushi doporučujeme, bylo to výborný. Dali jsme si 2 předkrmy, 2 hlavní chody a 2 dezerty. Všechno bylo brutálně vychucený. Fakt dobré. Jinak tenhle ten podnik mají teďka 3 týpci. Jeden z nich je majitel Večerky, majitel Diandy, to jsou 2 podniky v Brně, top podniky. Večerka byla jedna z našich nejoblíbenějších míst, kam chodit na branče. A 3. týpek pracoval v Londýně v michelinské 2 hvězdě. Takže určitě to značí nějakou kvalitu a my doporučujeme. Běžte to ochutnat. Všechny kombinace jsou mega originální a mega vychucený. Tak teďka už je odpoledne a venku se brutálně zatáhlo a je tam úplně škaredě. Takže já už mám tak maximálně náladu na to si zapálit svíčku a udělat si čaj, což taky udělám. A zároveň ještě upeču skořicové šneky, a.k.a. skořicové pletence ze Švédska. Já mám svůj takový ověřený recept, který dělám pořád a jsou fakt brutálně vláčný, ale teďka na mě na Instagramu skočil právě recept na jedny pletence ze Švédska. Mega jsem na to dostala chuť, takže si říkám, že zkusím nový recept a doufám, že to vyjde a nebudu toho litovat. A jinak mě ještě čekají 2 pračky a pak už se dám pohodičku. Look at them! Jak jsou cute. Mňam. A teď taste test. Na to. Mega dobré. A je to i mega vláčný. A jestli chcete, tak recept na tyhle pletence najdete dole v popisku. A teď už jen k tomu ten čaj a je to. Cheers! Dobré ráno, je neděle. Spala jsem se svýma oblíbenýma ponožkovejma natáčkama a musím říct, že je to fakt nejlepší věc. Dělám to několikrát do týdne, protože ty vlasy mají pak krásný tvar bez teplné úpravy a zároveň pak nejsou tak vysušený a nelámou se mi tolik. Takže určitě to vyzkoušejte, pak se spolu mrkneme na to, jak budou vypadat, anebo se na to mrkneme hned. Možná jo. Dneska jsou nějaký heavy. Protože já jsem měla ty ponožky trošku navlhčený. To za chvíli spadne a bude to dobrý. Aspoň to vydrží celý den. A voní to po té vypraný ponožce. No pak to ještě nějak upravíme. A teďka si jdu udělat snídaně. A tohle je moje snídaně, takovej můj oblíbený plate of everything. A míchaný vajíčka, avokádo, kotič, šunka, zelenina a řemeslný chlebíček. Yummy, yummy. Nejjednodušší snídaně na světě, prostě naházíš dobrý věci na talíř a jedeš. A ty vajíčka jsem si ještě dala parmezán, což je taky mega super věc. Tak já jsem se pokusila nějak nastylovat ty vlasy a myslím si, že to není špatný. No a teďka už je něco kolem poledne a my vyrážíme navštívit naše kamarády daleko, pojedeme 2 hodiny, takže tímhle s tím se už s vámi rozloučím a doufám, že se uvidíme co nejdříve u dalšího vlogu. A jako jsem říkala na začátku, budu vděčná za jakoukoliv zprávu, feedback, prostě cokoliv. Tak se mějte hezky. Čau!